Milouši, já nejsem Bohouš, pane starosto. Já jsem váš nový tajemník. Milouš. No dobře, Bohouši, a co chceš? No máme nabitej advent, tak jsem pro vás přijel, že vás hodím do práce. Tak musíš chvíli počkat. Je furt něco. Každá změna je k horšímu. Tati? Co je? Vánoce se nám kvapem blížej. No, už jsou za dveřma. My jsme uklidili rohošku. Ale tady nepíšou, jak už jsou lidi hodní. Ministerstvo vnitra sděluje, že v srpnu se nevyskytnul ani jeden případ krádeže vánočního stromku. No, tak ahoj. Takže kapr bude taky zhořčicí. Tak nový tajemník, jo? Dobré ráno, pane starosto. Helmu máte vzadu. Jiný auto tam neměli. Tohle přeci není auto. Ahoj, Pepane. Tobě to dneska na tom skutru tak sluší. Já jsem tady, vlastičko. Tohle je můj nový tajemník. Milouš. Aha. A co jsi vybral velmi k Vánocům? Jo, vybral. Vkladní knížku jsem jí vybral. A tak pa. Teda, po vás ty ženský jedou. No, ženský. Všecky jsou stejný. Cizí vlast na tvým saku najdou, ale popelnici neviděj. Tak jedem. Zase chlastá. Mužíková, zase chlastáte? Taky by si chlastal. Je tu taková kosa. Já vás žádám, abyste sem dal přímo topy. Jinak umrznu. Umřu! Babu by možná zahřála exkurze do krematoria. Starosta je kokot! Za tohle dostanete pokutu od radnice. A já jsem vůbec nemyslel o našem starostě. Já jsem myslel o tom, víte, z poličky. Mužíková, mě nevoblafnete. Já moc dobře vím, který starosta je kokot. To jsem měl zase jednou skvělý nápad. Kdybych tady v Kamenákově z fleku skončil, tak vím, že tu po mně něco zůstane. Ale po vás tady toho zůstane spousta dobrýho, starosto. A co? No, třeba vaše děti. Ale děti, to se nepočítá, to byla náhoda. Ale víte, co by bylo velmi úžasný? Kdybyste to otevřel slavnostním skokem. Ale já vůbec nejsem vyskákaný, já už jsem 40 let neskákal. No ale to se nezapomíná. Podívejte se, rozjedete se, odrazíte se a letíte. Jo, a zabiju se. To by vás proslavilo taky. A já bych se zasadil o to, abyste měl na náměstí sochu. Co to kecáš, Bohouši? No, já myslel... Ale prosím tě, nemysli. A postarej se, aby ten můstek na Řípu stál do Vánoc. To bude dárek pro občany k Ježíšku. Samozřejmě. Myslíš, že by ta socha mohla být jezdecká? Dobrý den. Kolik stojí to tričko? 400. Je to pravda? Sista. Povolení k prodeji máš? 200. Povolení k pobytu máš taky? Dálek. Tak jo. Blbý, kdo dává, blbější, kdo nebere. Veselé Vánoce. Hezký Vánoce. A děkuju. Vážle. Mladá paní, když si koupíte věnce 3, dám vám slevu na rakev pro manžel. Děkuju, ale nepotřebuju. On je manžel dost roztržitý a já se obávám, že asi neumře. A nedáte si rum? Ne. Baby! Posloucháš Justina Bobra? Co? Jestli posloucháš Justina Bobra? Ne, koukám na porno. Díky bohu.
Ale dobrý den, pane řediteli. Nazár. Dobrý. No, všichni prodávají vánoční dárky, jenom vy kondomy. No, ale počkejte, ty jsou taky vánoční, koukejte, hele. Máme tady z příchutí vanilky, z kořice, rumu. No. Oslíka, černocha, ovečky. A medu. A medu. Dejte mi od každého jeden. To budete mít ale hezký večer. No. Snad jo. A nechcete k tomu ještě ten vánoční pytel? Dovol? Tak ošklivá zas není. Nazar. Paní, pojď sem kupit. Paní, kupit. Pohledáme, kupit, kupit. Oh. Malý, šední, o můj bože, a pimo. Zkusit, paní. A dělá se tohle v bílém? Nazdar. Nazdar, šéfe. Nazdar. Co biznis? Trhávě rekordy. To je pravda. Ale mrzne, viď, chlapi? Jo, jo. Vínsku, volal děda, že s tebou potřebuje nutně mluvit. Tak se za ním zastav, jo? Do nemocnice. Jo. To není nemocnice, to je čekárna na smrt. Tak si vezu mi dědečka domů a ty mu dáš svůj pokojíček. Tak jak můj? A vždyť je to tam, ne, vždyť je to fajn, ta nemocnice. Tak já tam běžím. Nazdar, Georgino, co to máš? Vybíral jsem výpalný u stánku. Vánoce. Lidi jsou nějaký nervózní. A nábolí to? Jenom když se směju. Jasně, tak se měj. Hoj, zde. Nazdar, Vinsku. To je taky dost, že se ukážeš. Máma říkala, že se mnou chceš mluvit. Hele, Vinsku, poslouchej. Pojď sem. Chci, aby si se ujmul jednoho mýho podniku. Rozumíš? Ale doma ani muk vaši o tom nesmí vědět. Nikdo. To naše tajemství, rozumíš? Jo. Povedeš to. Ti věř. Je to tvoje, kluku. A výborně, tady jste, pojďte. Bohužel pro vás nemám dobré zprávy. Vaše žena upadla do hlubokého komatu. Budete jí muset 4x denně dávat jídlo hadičkou. Každou hodinu jí otáčet z boku na bok kvůli proleženinám. A samozřejmě několikrát denně jí budete muset měnit plínky. Je mi to velice, ale velice líto. Kdybyste se teď viděli, jaký máte vyplašený výraz. Chlape, dělal jsem si srandu, nepřežila to. No, jste volnej. Finito. Definitivně. Prr, jako ptáček. Můžete slavit, blahopřeju. Pánové, zavíráme. Počkej, Vince, co blbneš? Teď, když nám prodej stoupnul o 35%, budeme podnikat o ligu vejš. Děda už nestíhá veselý dům. Ty myslíš ten bordel, jo? Přesně tak, a potřebuje to na někoho přepsat. A na koho? Na koho? Na nás přece! Kecej! Na nás přece! No. Šupáte, šup! Holo! Zdar, náčelníku. Mě posílá Miloš, pan tajemník. Já vám mám před Vánoci pomoct dohlížet na pořádek. Jo. Saša Lušková? Ano, to jsem já, náčelníku. No koukám. Moc zkušeností nemáte. A taky by mělo proběhnout nějaký přijímací řízení. Jasně, to je všude stejný. Jo. Já vás beru. Nastoupit můžete hned. To je super. Já jsem měla strach, že budete mít problém s tím, že jsem jako ženská. No proč? My tady jdeme s dobou. Jen chodit budete na desátou. No ale Miloš, jo, on říkal, že tady se maká už od 8. Já si tady od 8 do 10 vždycky válím koule. Tak co byste tady dělala vy? No jo, já žádný koule nemám, že jo? To jsem si všiml. Tak 10. Rozkaz náčelníku. Odchod. To je, panečku, čistý lauch.
neopomenutelný! Myslíš? Jste talent, starosto! A to jsem si naposled skočil, když mi bylo 15! To já v mládí běhal stovku! Fakt? To bych do tebe neřekl! Za kolik jsi to běhal? Zadarmo! Úplně zadarmo! Přímo to podle vás žeru energii a já tady musím blbnout s tímhle od s tímhle. To prč. Nedržkujte, mužíková. Starosta musí být na zípu připravený na všechno. Jistě. I na boční vítr. Je to. Blbnout s tímto. Hele, teď mě sleduj. To je styl, co? To jo. Idioty, absolutně. A budeme tam píchat zadarmo. Ježiš, škoda, že ti něco došlo. No a tam dneska sejmu aspoň 4 buchty. No, asi se totiž lepší, než když si to děláš sám. Aspoň seš víc mezi lidma. Svalé. Dobrý den, paní Kohnová, prosím vás, kouříte? Kouřím. No a za jak dlouho vykouříte celou Spartu? S trenérem tak hodinu a něco. No, tak, hezký den. Ježiš, pro boha, kolik vám je? Tolik, na kolik vypadáme. Tak dlouho lidi nežijou. My rozdáme si to spolu. My jsme zákazníci, my jsme majitele. Aha. A nedáme si na uvítanou grupáč? Já na grupáče kašlu. Vždycky mě vynechaj. Chudáček. Dívka pláče. Klid je akorát přeplněná. Holka, holka, bači, bači. Jdete za manželem, paní Kohnová? Nesu mu vánočku. Tak Leo Kohnovi není naše ženádlo dost dobrý. To je nějaká obrovská, ne? Hmm. On tam chtěl zapít spilku na železo. Kohnová, nechte si ty srandičky a běžte. Veselé Vánoce, pane Kájine. Ty vole, když jsme do toho bordelu vcházeli, hučilo mi tak v klacku, že jsem se bál na ně podívat, abych si nevypích v oko. Přesně. A pak ty obludy. A do hučilo. Kam čumíš? Je tu řešení. Vím, kdo nám pomůže. Myslíš Georgina? Myslím Evu. Ta už dala snad každýmu v Kamiňákově. Jen mě ne. Hele, ale počkejte, chlapi, ta by nám možná s tím naším bordelem pomohla ráda. Jak naším bordelem? To je můj bordel, mi jenom pomáhá. Ty máš bordel, brácha. Tak to se řekne. Jarmy, no, já jsem slyšela, že se má Pepa Novi z Austrálie na Vánoce vrátit Vilma. Prosím tě, to nepřijede. Jak to víš? Tak vtahuje celý rok a co já vím, tak ani nepíše, ani nevolá. A navíc teda, kdo by chtěl takovýho vola? No já. No jo. Promiň, prosím tě. On Pepan zas není tak hroznej. Byť. Tomi, můžu mít na Vánoce psa? Na to zapomeň. Budeme mít kapra jako všichni ostatní. Jo, a máme Vincek má bordel. Ty nevidíš, že zdobím? No ale Vincek má fakt bordel. Tak ať si ho uklidí. Jseš fakt trapná. Nedáme si pralinku. No, konečně. Ten bude. Ab. Jo. Tak, lej to tam. Dík. Promiň. Tak na nás. Ať to přežijem. Ať to přežijem. Jo.
No tak, a teď zasedni. A ty stehna. Tak. Tak roztáhni ty nohy. No, Véčko, tak. No nic moc teda. No vidíš, no. Daleko ses nedostal. Tohle to jsem uměl taky. No, zdá se, že jsem to ještě nezapomněl. Je to studený. Hele, a to oni pořád takhle skáčou? No jasně, dokud nezestárnou nebo se nezabijou. Pokud chcete lásky nebo peníze... To je věštkyně Růža. Neváhejte a volejte. Jsem tady pro vás. To je úžasná baba, ta ví úplně všechno. Fakt? Hm? Tak sáhněte už potom. Počkej, ty tam voláš? Jo. Na co čekáte? Dobrý večer, vaše Růža. Já jsem ve vysílání. Ano, moje první divačka. Dobrý den, ano, tady je Jarmila Coumalová a já bych se chtěla zeptat na svého manžela. Vidím něco modrého. Šmouly, nemyslíš šmouly? Je to pramen. Pramen? Magický pramen. Jedně pramen, co měla děda. Chceš vědět ještě něco dalšího, Jarmilo? Ne, ne, to je všechno. Děkuji moc krát, nashledanou. Tak Coufalovou jsme snad zachránili. A vy neváhejte a volejte. Jsem tady pro vás. Co blbneš, Bohouši? Průser, starosto! Jaký průser? Ale na ministerstvu tvrdí, že ten skokanský můstek na Řípu stavět nesmíme. Co zas máj? Ale někdo tam vymyslel, že Říp je národní kulturní památka, nebo co? Počkej, já půjdu dolů. Bohouši, kurňa, co budeme dělat? Vente si to na sebe. Jsi se popřel. Podívej se, jak vypadáš sám. Nech to ze mě. Já si tohle ale... životě na sebe nevemu. Přece vy cestou nezmrznete. Je, ahoj Pepane. Nazdar. Už víš, jak budeš slavit Vánoce? No jako každý rok. Stromek, kapr, Pepík dostane pár facek a pak si dáme dárky. A Vilma přijede? Jo, už je na cestě. A já už musím. A opatrně. Prosím tě, kam chceš jet takhle zmustřenej? No do Prahy. Co tam budem dělat? Vyřídíme to osobně. A s kým? S prezidentem. Kurňa Bohouši! Jo! To je jedno, máš to vůbec si prezidentem domluvený? Furt někde lítá. Bez starostí, starosto! Bobr na nás už čeká. Jakej bobr? No, prezident teci. Hej, Klendra, tohleto. Takhle blbě jsem nejezdil, ani když jsem byl policajt. Tak tady je to ještě horší, než jsem čekala. No a co s tím? Dělat bordel, pánové, je velký umění. Když jsem člověk veleze, jak musí mít chuť tady utrácet prachy. Moje řeč. No určitě by tady měly být nějaký hezký tanečky, striptýzky, tohle. Mohli bychom být takový ty kostýmy, jako jeptišky nebo dozorkyně, školačky. Jo, to je dobrý, to je dobrý. A zvířátka? Co? Jaký zvířátka? No myslím, že bychom měli mít pokoj s oslíkem nebo ovečko. To je úkel. To je normální. Víš, Vele, to není úplně normální. Tak uděláme konkurs. Na oslíka a ovečku. Uděláme konkurs na holky. No jasně. Počkej, já bych ti mohl píchnout s tou naší kapelou a tady sval, by nám mohl dotáhnout nějaký pěkný buchty. Co víš, že jo? Zlatý oči. Chytráci, takových už tady bylo. Ty máš na zádech pupínky, to je odporný. Jaký pupínky?
To je ceník pro nevědomí. Jo. Nazdar, dědo, co je? No já chci vědět, jak to jde s tím bordelem. Rozjíždíme to, uvidíš. Kdo se ráno nestydí, ten se večer nebavil, jo? Okay, pánové, dobrý den. Dobrý den. Dobrý tak den. Co, zdravím, dobrý všecko. Úžas. Je to fajn. Jo. A pan Fousek, tak co, už se vám zlepšila ta vaše paměť? Vy nečte mít kdo? No já jsem přeci váš doktor, doktor Pavlíček. A takhle. Mám tady ten váš rentgen. A je to zvláštní, ale vypadá to, že máte v břiše hodinky, o tom víte? Vím, už je to mám 30 let. To si nemáte nějaký problém? No, akorát, když měním baterku. Jo, tak fajn. A pan Novák ještě, bolí to pane Nováku? Bolí to stále, nebo už to přešlo? Jde to. Jde to. Jako hodinky. No tak, to jsem chtěl slyšet. Naschle, pánové. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Dcero. Ahoj, tati. Nazdar. Co se děje? Žiju si tu podruhý tenhle měsíc. Přinesla jsem ti nějaký vitaminky. Ty jsi hodná. Taťko. No, povídej, holka, co jsi potřebovala, no. Já jsem se tě chtěla zeptat, jestli no. Náhodou ještě nemáš ten modrý pramen. Tak to nemám, holka. Ne. Tati, to jsem úplně v háji. Proč zase? Kdybys ho věděl, jak je roztržitej. Já už do konce života nezažiju kvalitní sex. Ale zažiješ. Víš, jak se říká tomuhle? Ampule poslední záchrany. Ty jsi zlatý. Je tvoje. Děkuju, taťko. Ta je hezká. It's funny! How are you? How are you? Excuse me, sir. Do you speak English? Sprechen Sie Deutsch? A dej mi pokoj. Parle vos français? To je za trest, tohleto. Pani majete, parlus. A jdi do háje. Ty mluvíš po polsku? Bohuši, kurňa, tak půjdem, ne? Ty vypadáme jak blbci. Ty jsi maďarul? Starosto, neměli bychom se taky začít učit nějaký jazyky, aby jsme byli jako světoví. A proč? Tenhle jich umí Bůh ví, kolika je mu to prdplatný. To je taky pravda. Promiňte, mluvíte česky? Není. Rozumíte česky? Nihongo. Nihongo. Pusto, tam je klid, pane starosto. To jsou šatnářky, tak na to dejte pozor. Prosím, buďte. Pěkný to tady mají, co? My jsme si mohli na úřadě taky takhle zařídit. Hlavně na nic nesahejte, prosím. Jasně. Starý už na nás čeká. Myslíte, pana prezidenta, má tam právě návštěvu ze Somálska. Proč jsou ty Somálci tak ožraví? Protože se předtím moc nenajedli. Pan prezident vás očekává, pánové. Hračte, no. Zdravstvuj, Bober. Skolka let nazad mi neviděli jsi? Zdravstvuj, i negavar mi Bober. To je náš pan starosta Kameňáková Josef Novák. Těší mě, pane prezidente. Nazdar, starosto. A máš tu tady pěkný bobře. No, já vím, bobře ne. Sorry. No, tak snažím se. Co si dáte k pití? To, co vy, pane prezidente. No tak já na zlepšení trávení piju pivo, na nechutenství bílé víno, na nízký tlak červené, na vysoký tlak koňak a když jsem nachlazený, dám si slivovičko, jo? Vodu pijete na co, pane prezidente? No tak takovou chorobu jsem ještě neměl. Slyšel jsem, že se kancléř chce rozvádět. Neznáte důvod? Že nám údajně sexuálně nevyhovuje. No, tak to je blbec. Ona všem vyhovuje, jenom jemu ne. Takže vy chcete skokanský můstek na zípu, jo? Kdyby to šlo nějak s tím ministerstvem zařídit. No tak podívej se, já jsem prezident, já mohu všechno.
Tak. Mám na to přístroj. Haló? Haló? V obráceně, pane prezidente. Já přece vím, chytráku. Teď je to dobře, bobře. Haló? Ano, já, prezident České republiky, vyjímám říp z Fondu národních kulturních památek, nebo jak se to jmenuje. Tak. No. Jestli dovolíte, abych vám ještě nalil, pane prezident. Ne, ne, to musím sám. Lékaři mi nařídili pohyb. Tak. Na ten váš blaník, jo? Ne, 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 říp. Skokanský můstek. Říp nebo blaník na Skokanský můstek. Tak. Zvedat se nebudu. Na říp, na říp. Bouši? Ano? Myslíš, že bych taky mohl být prezidentem? No, no určitě. Milouš, pane starosto. Milouš. Ano. Kůrňa Bouši, ale bylo by to pěkný. No, to jo. A barák je to krásný. Jo? Tati, letos mi dárky přinese Ježíšek. Pochopitelně, Ládíku. Kdo jiný? To znamená, že ty jsi se na mě zase vysral. Ty ku. Nenadávej mi. Ty ku. Nenadávej mi. Já chci prostě strávit Vánoce v Alpách. A už se o tom nebudeme bavit. Ty ku. Co je zase? No ty ku, proč jsme zapomněli doma, růženo popo. Cože no, to je tvoje vina. Wow. White Christmas. Hi, Daddy. How is it going, mate? Krokodil Dundee. Jučo. Ahoj. Ahoj. No a to jsem rozplákal od protinožců. Ty skáčeš líp než snipy. Máma je kde? Mimo. Jo, já vím, nic neříkej. No a potkal ty svý babi někde ze školy, ne? Jak se zakecal. Jurčo! Tati, máma nepřijela. Ale moc tě pozdravuje. No, to je hodně hezký, no. Budeme na Vánoce sami, no. To mi jako ani nic nevzkazuje. Nic mi neposlala. Jako vůbec nic. Ne, počkej, no jo. No, a proč mi to nedáš hned? To vidíš, že na mě myslí. Mr. Pepan Novak. Co to je za lejstra? Vilma Novak, Pepan. Divorce. Divorce. Tati, to jsou rozvodové papíry. Vilma. Vilma se. Já tam jdu. Ahoj, Julče! Ahoj, Pepane. Maria, co ty tady děláš? Nemám cibule ani česnek, nepůjčím. Holky říkali, že se Julča vrátila, tak jsem udělala svíčkovou natřídítanou. Já nějak ani nemám hlad. Ale Julča si dá. Klebíky jsem dělala sama, domácí. Nedám, má ráda klebíky. Ajeje. Pepánku, nebuď smutná. Já jsem taky rozvedená a dlouho. Měla jsem ho dost, tak jsem práskla dveřma.
Jak to nes ten tvůj? Tak, když jsem odešla, ozvala se šílená rána. Zastřelil se. Bouchnul šampaňský. V jeho případě se ani nedivím. A miláčkové moji zlatí, neváhejte a volejte. Jsem tady pro vás. Pokud chcete lásku nebo peníze, karty vám to řeknou. Tak. Šup, šup, věštkyně Růža vám poradí. A máme tady prvního volajícího. Tady Vlasta. Vlastička. Co pak máš na srdci, Vlastičko? Pepana. Mm-hmm. Pepana Nováka. Vidím tady rozvod a svatbu. A koho si vezme? No, tak karty mi říkají, že chodil s blondýnou. Vzal si blondýnu. Rozvede se s blondýnou. A zase si vezme blondýnu. Blondýnu? Karty nelžou, Vlastičko. Pepa je na blondýny. Děkuju. Hmm. Teda svale, tohle jsem teda fakt nečekal. Tu vlevu si beru já. Tak snažil jsem se vybrat dobrý zboží. No to je vidět. Ty jo, to je statistický nadprůměr. Tak, děvčata, začínáme, svlíkáme se, pojďte. A proč? Protože vás musíme vidět nahatý. No, šup! Holky, já to balím. Já. Tohle je nějaká blamáž. Ale já jsem chtěla hrát ve filmu. Jdeme. Ale. Já ti dám trošku smetáku. Tak herečka, jo? Tady je hlavní role. A je to v prdeli. A nehledáte zpěvačku? Co blázníš? To je nějaký péče. Já jsem se o tebe tak bála. Jo? A proč? Protože ve zprávách hlásili, že u nádraží přijeli nějakého idiota. So fory. Ale Franto, koupíme letos mojí mámě krámicu. Je to tvoje máma, tak něco vymyslí. Tak minulý rok jsme jí kupovali křeslo. Co by se k tomu hodilo? Elektrický proud? Blbej. A miláčkové moji zlatí, neváhejte a volejte. Věštkyně Růža vám poradí. Kdo pak se k nám dovolá? Tady Petra. Petruško, co pak tě trápí? Chtěla bych se poprvé vyspat se svým klukem. To je závažné rozhodnutí. A ty by si ráda věděla, jestli je to ten pravý, co? Ne, na to kašlu. Ale slyšela jsem, že přitom praskne panenská blána. Ano. Jistě, že. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli to neprobudí rodiče. Tati, co vlastně dostal děda? Ježíšku. Předloni mrtvičku a vloni infarkt. Co dostane letos, nevím. No tak, nezmrznul si tady, bohuši, jedem. Ale starosto, průser, jak z toho ven? Průser, starosto. Co zase průser? Jakej? Ale. Greenpeaceáci, ochranáři, vegetariáni, abstinenti se domákli o tom našem plánu s tím skokanským mužkem na řípu. No a udělali demonstraci a bobr vyměk.
Nebo spíš vystřízlivě. Dneska nevystřelím. Sázím na jeden. Fajn. Fajn. Pranto? Co koukáte? Jděte. Chceme s tatínkem snídat sami. Tak to bude zajímavá snídaně. No jistě, ale tomu vy dva nemůžete rozumět. Hele, víš, že každý druhý sex se na něm věku končí smrtí. No tak si užijeme aspoň ten první. Jděte, šup. Co tak šumíte? Hele, jestli se dneska zastřelíš, tak se nevejdeš do rakve. Jakože jsem do rána vyrostl, jo? Hmm? Je vtipa od mě. Jsou Vánoce, tohleto. Můstek nebude. Vilma se chce rozvést. My chlapi se stejně dělíme tak akorát na veselý a smutný parohač. A který jsou ty smutný? Ty, který tu svou už u toho načapali. Dobrý den, Julie Nováková. Dobrý den, mám tady dneska začít pracovat, tak se jdu nahlásit. Austrálie v Čechách. Tak pojď, převlíknem tě a já tě tady provedu. Tak počkej. Ahoj Julčo. Nazdar. Ty už jsi zpátky? No. Ale slyšel jsem, že v Austrálii je povolený sex s klokanem. No možný to je, ale jenom v registrovaném partnerství. Kecáš. Ale tak čau. Čau. Tak budeme pokračovat, sestři? Opravdu, pane doktore? Opravdu. Další pacient, prosím. Tak další. Dobrý den. Tak, co vás trápí, mladý muži? Mám problém. Cože? Opravdu? No. Pane doktore, co mu je? Prej má penis. Jako malý dítě. Tak pojď, podíváme se na to. Pane doktore! Co je sakra? On nelhal. Opravdu jako malý dítě. 50 centimetrů. Prosím vás, to není možný. Hej, Helgot, ten má není 3 kila. To v zimě, když jsou chodníky, to vás musí hrozně pálit, ne? Pálí, no. No tak to upálíme. No tak to ne, pane doktore. To by byla strašná škoda. Tomu radši prodloužíme nohy. To vyšlo. Tak a tady je urologie.
Sestři, jak to se mnou vypadá? No nic moc, pane Vokoune. Bejt vámi, tak si dávám na noc hlínu na prsa. A to mi jako pomůže? No to ne, ale zvykejte si. No, no. Tak... Co je to tady? Nemáte nic na práci? Já? Já, Konová! Vstupte! Ztratil se mi manžel. Klid, paní Konová, vám se manžel ztratit nemůže, když sedí. No, Kona nám vlastně zrnul. Někdo mu přines pilku na železo. To jsem byla já! Zapekla jsem mu tu pilku do Vánočky. Konová, nechte si ty srandičky. Prostě záhada. Píchnete nám. Je tady někde po okolí. No, útěky u nás vždycky řeší nováček. Nůžková. Sepíšeme. Tak to sepíšeme. Jméno. Dušková. Pokračujte. No, a kdy se ten kon vlastně ztratil? V noci z 20. na 21. Pardon, já jsem asi špatně... V noci z 20. na kolikátýho? Z 20. asi na 30. Dušková. Jo, jo. Aha. To je logický. Doktore. Tak co mi vlastně je? Zatím nevíme. Ale klid, brzo budeme. Zkrátka, uvidíme po pitvě. Tak a to je náš prominentní pacient Karel. Juč! Naše Jurča! Naše Jurča! Rejno! Ahoj! A doktora Pavlíčka už jsme viděli. Budete se s ním starat o pana Karla. Doktor Pavlíček. Takže vy budete teď pode mnou? Ráda. Ano, tak. Hezká, co? Nádherná, překrásná. Naše Jurča. To je s podivem. Stlumíme osvětlení. Nebudou vypadat tak blbě. Uděláme z nich playboy zajíčky. Ne, ne, my musíme nějakýho vizážistu nebo něco takového. Protože prostě ty ksichty se musí spravit. Vizážistu? A kde chcete jako sehnat tady vizážistu? Já ne, kluci, ale já bych možná o někom věděl. Ale já myslím, že by z těchto dvou dokázal něco udělat. Nazdar, smrťáku. Hele, máme pro tebe kšeft. Co je? Někdo umřel? Ne, nikdo. Škoda. Vaše práce je legendární. Tak. Snažím se. To je pravda, na ty tvoje neboštíky je radost koukat. Ano, vím. Občas mě lidé říkají, že pohled na moji mrtvolu zahřeje u srdce. Co potřebuješ? Vizážistu. To je to, co jsem vždycky celý život chtěl dělat. Jako vážně? Jednou. Jednou bych rád dělal Angelinu Jolie. Kdy nastupuji? Hned. A kde vlastně toho Kona budeme hledat? No tady, všude. Vždyť jsou tady stopy. Musíte tak rychle. Konová, nezdržujte. Jen když jsme tady, tak jsme si mohli uříznout vánoční stromek. Tak si nějaký uřízněte, my to počkáme. Ahoj, já jsem Saša. Jsem Jenda. Je, vy máte úplně studený ruce. Jsem si zapomněl rukavice v práci na hajzlu. No tak mě stržte mezi nohy, já to mám teploučko. To můžu. Já sám, jsme kolegové, ne? Lepší? No ale vy máte úplně studený i uši. No, pojďte. Dobrý? Co tam děláte?
Co vy? Jendovi mrzly uši. Co je Kounová, děláte stromeček? Tady v tom lese žádnej není. Ať tady borovice, jedlička. No jo, ale všechny jsou bez ozdob. Se povedlo bohouši, co? To jsou trhy tohle. Trhy. Jako na staroměstském náměstí, co? Nebo v tom třeba v Drážďanech. Ale v Norimberku, tam jsou trhy. V Norimberku jako tady. No co je tohleto? Bohuši, no co to má znamenat? Kam se s tím sereš? Co děláš? Kam se s... Co to je? Co to jsem přivez za pomeje? To je zodárek od prezidenta. Prej, odškodný za nějaký pruser s dýpem. No vidíte, pane starosto, bobr nezapomíná. No asi se zase ožral. No asi. No tak to sklop tady doprostřed náměstí třeba. No, takže v Můstech nakonec bude. No víš, bohouši. Já si na něm na štědrý den skočím, i kdyby mi to mělo zlomit vás. Přesně. Ukaž. Tak, výborný. Stůj! Tady to vysí. Pepane! Držím. Pomoc! Pepane, no. Pomoc! Vilmo? Tahle ta zase. Prčic, prosím tě, polez ven. Vlasto, co tady děláš? Pomoc, můžeš dávat tě. Pozor. Je. Je. Promiň. Pouši, tak mě zvedni, teď. Pepane, ty máš pořádnou ruku. No, ty máš taky pořádnou. Co je, Bohuši? Ten smrťák byl výborný nápad. To se tě fakt povedlo. Já vím. On jim udělal úplně nový ksichty. Teď jo, mrtvoly mu šly vždycky skvělé. Potkal jsem v parku nádhernou vdovu. Přeskočila jiskra, padla mi k nohám a už tam jsme se milovali. Miluji svůj nový paralyzer. Tak se ti teda povedli. Dík. Máš to? Jo, mám. Aspoň to trochu vylepšíme. No vidíš, to to chtěl. Kucí, měl jsem rande. Cože? A s oslíkem nebo s ovečkou? Ne, s holkou. Počkej, Svalíku, tak si to zrekapitulujeme, jo? Ty tvrdíš, že máš holku, která tě šíleně miluje a přitom není vymyšlená, jo? Když to řekneš takhle, tak mi to taky připadá divný. Ale mám. Smrťáku, už toho nech, sedni za bicí až... Ne, počkej, já se chci podívat nejdřív na ty krásné dámy. No to je pravda. Takže dámy, prosím. Světlo. Vypni to. Dámy, radši zatím propustíme dozadu. Tak, začneme. A hlavně pro boha nevylejzejte ze svý jamky, ano? Sníh jiskří, křupe pod botou, vzduch hraje si, že chrála si, králové jdou, kam asi při králové jdou. Pod střechou, kde štěstí spí, Maria směje se, hvězdy padají, všichni se usmívají, vždyť narodil se Ježíšek. Mužíková, víte, že vám každá sklenička zkrátí život po minutu. A každá cigareta dokonce po dvě. Práce tady krátí život. Každý den o 8 hodin, pane. Sníh jiskří, křupe pod botou, vzduch hraje si, přichrála si, králové jdou, tam asi při králové jdou. Teplo je pod střechou, kde štěstí spí, Maria směje se,
hvězdy padají, všichni se usmívají, vždyť narodil se Ježíšek. Vlasto, co tady děláš? Přišla jsem ti poděkovat, jak jsi mě pěkně oprášil. Vlasto, já tady pracuju, jestli jsi si nevšimla. Bohouši! Ano, starosto. Tak já už stejně musím pracit. Tak musíš už, víc, vysítko. Já jsem ti říkal, že mi sem nepouštíš, bohouši. Proč mi sem leze porád? My jsme radnice, ne veřejný dům. Ale starosto, jsou Vánoce, to je bordel úplně všude. Vánoce, no, to budou Vánoce. No tak, ale budu s dětma sám, no. Štěstí, Pepík je celý po mně, tak to je dobrý. A z toho si nic nedělejte. Hlavně, že je zdravý. Už jsem měl pro Vilmu i dárek. Jaký? Bahenní masku. No to je skvělá věc, to už jsem jí dal v loni. A to pomáhá? No, první dva dny je to dobrý, no. A pak to slezlo. Smůla. No, Míšo, to jsem já. Babička ti umírá v nemocnici. Bylo by vhodné, kdyby se s ní přišel rozloučit. No, to je sice moc pěkný, ale mě teď v televizi běží fotbal, hele. No, prosím tě. Tak si to natočíš na video a podíváš se na to později. No, tak v tom případku, jo. Tak jsem tam za chvilku, jo. Tak zatím, čau. Hele, jdem to za mnou. Jasně, utíkej. Dík. Čau. Máme kšeft, pánové. Učitelky z Kamenákova tady oslaví vánoční večírek. A víte co? Chtějí pánský striptease. Počkej, tady pánský striptease? Slyšel jsi dobře. Na to přece potřebuješ striptéry, ne? Přesně tak. Počkej, ty jako máš nějaký striptéry? Jo, 4. Ty jo, tak to mi spad kámen ze srdce, už jsem myslel, že budeš jít. Abychom se svíkali my? Počkej, tak to nepřipadá v úvahu. No to ne. Ne, já se v žádném případě svlíkat nebudu. Nebojte. Mám pro vás kostýmy, nikdo vás nepozná. Tak co, Jendo? Krásnej, svobodnej, skvělej, vtipnej. Nesvítí ten velký vůz nějak slabě? Tak, že bych mu dala pokutičku. Konová, držte hubu a pojďte! Víš, malička. Ano. V životě chlapa jsou jenom 3 důležitý věci. Postavit dům, zasadit strom a splodit syna. To jsou keci. Ne. Tvá náhodou hloubku. No a co by měla udělat žena? Zalévat ten strom, uklízet dům a starat se o ty dva dementy. Nemotáme se nějak v kruhu. Myslím, že kruh to nebude. Třicet pět. No, primář říkal, aby další seriál už nerozkoukávala. Tak nevím, jestli vydrží, než přijde Míša. Za chvilku je tady Míša, aby se s tebou rozloučil. Zdar, babi, tak jsem tady. No, konečně. Tak jak to jde, dobrý? Natočíš mi to, veď? No, jak jsi říkala, že si to potom pustím. No, co koukáš? Tak dobrý, díky. Čau, babi. Dobrý den. Dobrý den. Julinko, až skončíš službu, zastav se u mě v lékařském pokoji, ano? Potřebuji pomoc jedním malým, nebo spíš hodně velkým osobním problémem. Ano, pane doktore. Ale
Jestli jde o ten problém, který myslím, tak bych vám mohla pomoct u mě doma. Čís, kdo to zvoní? Já už jsem v tom baru. Už se to zlobila. Kurňa! Kde je nejlepší doktor? Kde? Pavlíček! Pavlíček! Julčo! Kurňa! Ty moje kontrolíku. Řekni aspoň tomu kreténovi, já tě nevypírám ho zvolen. Jo! Co mám? To je na účet podniku. Hezký večírek, ať se užijete. Řekl záchranu? Jeden za všechny. Všichni za bordel! Prvně začni vzadu, pak půjdeš normálně dopředu, pak se povotočíš. Hlavně na mě šáhá moje matka. Ukáž? Náhodou tvoje matka je hustá. Hele, ne, na mě se klidně šáhnout může. Nech to. Chceme vidět? Pojďte! Chceme je vidět! Chceme je vidět! Chceme je vidět! Chceme je vidět! Já mám strach. Pánové, tak tohle bude masakr. Já to balím. Nic takovýho. Biznis je biznis. Začínáme. Dobrý večer, milé dámy. Vítám vás tady v našem veselém domě. Na Vánoce jsme si pro vás připravili něco unikátního. Striptéry, kteří přijeli až z Brna. Jsou báječní, jsou senzační, jsou nabušení. Jmenují se Zajíček ve tvé jamce. A to jsou oni. A můžeme hned začít naši soutěží o nejhezčí pánský zadek, která se jmenuje Polipte jim prdel. Kdo z nich bude mít na svém zadku nejvíc vašich polipků, ten vyhrává. A pozor, jedna z vás bude vylosována a bude moct odejít s tím dotyčným na pokoj. Tak jaká pak Jamka to dneska vyhraje, která si na pokoji se Zajíčkem pohraje? Neboj se, ještě to sranda. Přece nebudete nervózní jak prvničky. Vy jste opravdu šílené. Tak, pojďme to šelem vzad, hoši, a jdeme počítat. 4, 6, 6, 3, 2. Takže vyhrává Zajíček ze 6 hudlany. A kdo pak, která bude ta šťastná, která s ním bude moct odejít na pokoj? Bude to dáma číslo 5. Já mám pětku. Kluci, zachraňte mě. Co vám ne? Vždyť je to moje máma. Co to kus? Co mě moje vlastní máma? Já bych jí bral. Pohodě, beru to za tebe. Pojď si pro mě. Vypočkej. Já si ti chytnu zajíci. No já. Zajíčku. Kde seš? No. Zajíčku. To je štěstí, že jsi tady. Jinak by mě ty ženský úplně roztrhali. To
víš, je lovná sezóna. Vánoční likér je vánoční likér. Bohuši, kurňa, teď je štědrej den. Já vím, starosto, ale je čas, trénink čeká. Takhle brzo? No, říkal jsem si, že by bylo lepší, kdyby nás u toho nikdo neviděl. Na štědrý den ani ráno. Sázím na 3 výstřely. Tak zastav! Bohuši, má to být překvapení. Abych nerad, aby nás tady někdo poznal. Bojte se, starosto, na všechno jsem připravený. Pozval jsi nějaký ty osobnosti, jak jsem ti říkal? Jo, volal jsem asi 10. No a co? No, 3 se omluvili, že mají chřipku, 2, že mají infekční žloutenku. A ty ostatní? No, ty mě poslali do prdele rovnou. No, teď vidím úplný hovno. No, to já taky. Sex je cizí slovo. Jo, pro tvýho tatínka až moc. Prosím vás, prosím vás, prosím vás. Máte ještě ty bílé vibrátory? Máme, paní Konová, máme. A jak se to ovládá? Ale vypínat jste to nemusel. Stačilo trochu ubrat. Smyt. A pan notář. Prosím. Dál by jsem si jeden svařák. Když při objednání ani jednou nezakoktáte, máte to ode mě zdarma. Tak jo. Rum. A velkej anebo malej? Ty, ha, hajzle, lakoma. No, že ti není hamba. Ne, není. Kláro, prosím tě, proč jste vyhodili ten novej gauč? Proč? Když jste ho kupovali v srpnu. Dala jsem na ní manželovi nevěrná. A nechtěla jsem, aby mi to po novém roce připomínal. Ty seš blbá, to já bych musela vyhodit všecko, kromě lustru. Holky, papa, hezký svátky. Ahoj, měla se líbí. Ahoj, prosím ti. Hele, pojď, já jsem čau, čau. Novák. Další Novák. Tam hledáš pořád? Ale
Chtěla jsem starostovi zavolat a popřát mu hezký svátky. Ale to je neuvěřitelný, kolik má ten člověk telefonů. No, Novák. Poslyš, malička. Kolik ty jsi vlastně měla přede mnou chlapu? Nevím. 5, 6. Já už si to nepamatuju. To není moc. Já vím. Byl to hrozně mizerný týden. No, Pepane. Víš, odkud k nám letos přišel Ježíšek? No tak pokud můžu soudit podle původu těch dárků, tak z Číny. Ty jsi zase šmejdil ve skříni. Julčo, jsi si jistá, že to ten tvůj doktor s tebou myslí vážně? Tati, myslím, že jo. Zrovna včera se ptal, na koho je napsaný barák, co zdědím. A jestli se to s tebou dá vydržet. Tak tomu dávám rok. Maximálně 2. Drahá rodino, mám pro vás smutnou zprávu. Letos žádný dárky nebudou. Ježíšek právě spáchal sebevraždu. Tak psami nemůžu a králíka musím, jo? Zase nemáme kapra. Ne, nemáme kapra, protože tatínek neumí kapry zabíjet. Kapra jen tak nezastřelíš, miláčku. Protože to není člověk. Dobrou chuť. Já mám strašný problémy se zubama. V noci mě někdy tak moc bolí, že nemůžu spát. Taky se vám to někdy stává? Ne, ne. Já a moje zuby spíme odděleně. Tak, šťastná veselé. Šťastné veselé. Na zdraví. Šťastné veselé. Na zdraví. Ahoj. Šťastné veselé. Na zdraví. Šťastné veselé. A zdar. Děti. Ahoj, Bimbo. Ahoj. Ahoj. Sleduj to. On má fakt babu. No, mám. Franto, jsi strašně hodný. A nemusela jsi mi kupovat tak drahý prsten. Stačilo něco levnějšího. Třeba vodní postel. Prosím tě. Nevíš, kde bych sehnal falešnou vodní postel? Hry si budou svítit na celý náměstě. A na mě budou šetřit. No jo. Dušíková, co to tady děláte? Ale přece mě budou mrznout, ne? Nejsem blba, ne? Jděte do háje. Klidně půjdu, když proplatíte cesták. No konečně. To máte starostu. To jsem. Vážení spoluobčané! Rodáci z Kameňákova! Jo, tvoju mať. Yeah.
se pohouši, kurňa, co to je tohleto? Milouš. No, teď vidím houby, no. Tak aspoň hrajte, ne? No není šťáva, šéfe. A není šťáva, kurňa, není šťáva. Já se taky na to tady budu. Sníh je skří, křepe pod botou, vzduch hraje si, Čech hrává si. Králové jdou, kam asi tři králové jdou. Teplo je pod střechou, kde štěstí spí, Marie sníje se, hvězdy padají, všichni se usmívají, že narodil se Ježíšek. Josef obchází, hladí si fousy, v noci je tichá, mráz nevadí, andělé si v nebi po svém zpívají. Pastýři opití mají vidění. Mužíko, já vás zabiju! Hospodi prostě, hospodi. Pod botou vzduch hraje si, tři chrále si, králové jdou, kam asi tři králové jdou. Teplo je pod střechou, neštěstí spí, Maria směje se, hvězdy padají, všichni se usmívají, že narodil se Ježíšek. Josef obchází, hladí si fousy, noc je tichá, mráz nevadí, andělé si v nebi po svém zpívají. Pastýři opití mají vidění. Kačenko, dáš mi pusu? Cože? Vždyť jsem tě ho právě vykouřila. Mně? Díky, baby. Můžete se spolehnout, že váš starosta se vždycky postará o vás i o váš kopec. A tímto kstím náš malý říp na Mount Kameňák. Zůru dolů! Vážení spoluobčané, přeji vám, aby se vám o Vánocích dařilo. Ale ne zas moc, abyste nikoho nenasrali,